témže termínu se v Moravských Knínicích uskutečnilo divadelní představení Čarodějní bál. Vystoupila v něm moravsko-knínická chasa, kteří se převlékli z tradičních krojů pro hody a svátky za kroje čarodějnic, čarodějů, ale i historických civilních postav, aby sehráli veselou hru Čarodějný bál. Úspěchy budou opět opakovat v neděli 3. června v 19 hodin. Již odpoledne se herci a herčky sešli před Kšicovými a posléze se odebrali po vsi pozvat místní obyvatelstvo na večerní pohádkové představení. Vážené publiku, do naší dědiny přijel známý divadelní soubor Idiot.